Takže ahoj, jsme tady s třetím dílem kletby egyptské mumie a já vám teďka řeknu rozluštění minulého úkolu. Lékařský nález zní takto. Smrt nastala neznámým jedem, který vnikl nosem do těla při vdechování. Způsobil okamžité ochrnutí dýchacích orgánů. Dosud se nepodařilo provést spolehlivý chemický rozbor. Takže to je úkol z minula, který jste snad rozluštili, a my se dneska vrhneme na další pokračování toho příběhu, abyste věděli, co se dál dělo. Lukáš vrtěl hlavou. Něco mu na tom případu se nezdálo. Podkladové materiály měl na stole a během půl hodiny se seznámil s celou záležitostí, která začala před rokem a dnem v Egyptě. Napadlo ho, že kletba vlastně trvá celý 366. den, vlastně noc, a že tedy její působení ještě neskončilo, a vydal se do domu profesora Jirsíka osobně. Přepadová jednotka i stráže byly staženy, ve skutečnosti ovšem v nedaleké ulici bylo schováno několik pečlivě zamaskovaných členů tajné detektivní služby. Ve 2 hodiny v noci již Lukáš stál před vilkou. Předpokládal, že nejde ve skutečnosti o žádnou nadpřirozenou záležitost, nýbrž, že v případu mají možné prsty zvlášť nebezpečné živly z podsvětí, kterým přišla ruka egyptské mumie čímsi převelice vhod. Lukáš neváhal jim nastrčit fingovanou oběť, kterou měl být ovšem on sám, protože zvlášť náročné případy řešil obvykle osobně a neriskoval zbytečně životy svých spolupracovníků. Seděl v Jirsíkově pracovně a během další půl hodiny se nedělo vůbec nic. Když kolem 2:30 vyhlédl z okna, na východě již bylo lze tušit první úsvit, spatřil, jak dvířka do zahrady se sama od sebe otvírají. Jirsíkův případ jako by se měl opakovat. Lukáš maximálně soustředil pozornost a uklidnil nervy. I pro něho však bylo šokující sledovat otvírající se dveře místnosti a černou uschlou ruku na klice. Co si zašustilo, Lukáš se vrhl ke zdi a něco vedle něho vyšplíchlo na zem. Čísi ruka mu sevřela hrdlo. Lukáš ji neviděl, hmátl však po ní a nasadil jí bolestivou páku. Neviditelná tlapa povolila. Lukáš vystřelil. Kulka se zarila do zdi. Kroky dupaly po schodech dolů a vyrazily ven. Kolem Lukáše hvízdla kulka. Venku však už byl poplach. Přispěchavší detektivové bohužel nikoho nechytli. Pojistky v domě byly vyšroubovány. Po jejich zapojení našli na koberci v místě, odkud Lukáš instinktivně uskočil, chomáček podivně namodralé rosolovité pěny. Jedu neznámého složení. Lukáš se ničím nezdržoval a puzen svým 6. smyslem vydal se na vlastní pěst předpokládaným směrem zločincova útěku a u nedalekého hřbitova našel pod zdí podezřelé prkno. Vylezl po něm na zeď, opatrně se zhoupl dolů do trávy a plížil se vpřed, kryt keři a stromy. U velké hrobky, částečně ozářené prvním úsvitem, se zarazil a ukryl. 2 postavy v tmavých šatech, co si kutili u náhrobního kamene. Nakonec byl nadzdvihnut a 2 postavy zmizely v hloubce. Byl to krajně riskantní podnik, ale Lukáš už couvnout nechtěl. S revolverem v ruce se připlížil ke vstupu do hrobky, nahlédl opatrně dovnitř a spustil se ve tmě po několika kamenných schůdcích dolů. Za zákrutem mezi rakvemi slyšel tlumený rozhovor a srdce mu bušilo, snažil se ani nedýchat. Byl to určitě Lukáš, slyšel první hlas. Ten chlap se stává příliš obtížným. Zítra tedy přijde jeho konec, je to jasné? Ne. Paprsky neviditelnosti fungují a obklopují tě jenom 10 minut. Během té doby to musí zmáknout. Moc se mi do toho nechce, bránil se druhý hlas. Žádné strachy, uklidňoval ho první. Jinak poputuješ za svými předky dřív než on. Nezapomeň, že mám s sebou lahvičku Dreginoru a že působí okamžitě. Už ses uklidnil? Dobrá, teď se rychle vrať do muzea, bude svítat. A to by vlastně končí noční šichta. Ruku pečlivě ulož na původní místo a posypí prachem. Lukášovi začalo být vše jasné. Jeho instinkt, vypěstovaný dlouholetou kriminální službou, ho tedy nemýlil. Ale pak zatajil dech, protože následující věta byla nesmírně důležitá a závisel na ní jeho život. No a tady končí náš díl a dostáváte další úkol. V textu, který je pod,
se dozvíte, co Lukáš vyslechl. Text je vlastně psán morzovkou. Malá písmena jsou tečky, velká písmena jsou čárky, mezery jsou mezery mezi písmeny a pomlčka je vždy mezera mezi slovy. Takže když se do toho teďka pustíte, přepíšete si to nejprve do morzovky, potom k tomu doplníte daná písmena, tak nakonec sestavíte text a dozvíte se, co Lukáš ve skrytu hrobky od dvou padouchů vyslechl. Takže zase za týden, ahoj.